A nyní dovolte, abych s velkou radostí přivítal svého velmi milého kolegu Bohumila Klepla. Já jsem rád, Bohouši, že díky tomu pořadu se vůbec můžeme sejít. No, my jsme se neviděli 3/4 roku. No, protože jinak bychom se nemohli sejít. A vypadáš dobře. Ty taky, mě to až překvapilo. Mě taky. Když jsme se viděli naposled, tak si vypadal hůř. Fakt? No. A to přitom jsem v takovým pesimistickém napětí. Jo. Já jsem v depresi. Ale od rána jako nebo delší? Ne, už půl roku. Už půl roku? No, půl roku. A to ti sluší, ta deprese. Ty vypadáš blbě, když jsi dobrý náladě, ale teď vypadáš... Když jsem dobrý náladě, tak jak šašek, že jo? A když mám depresi, tak vypadám, že jsem inteligentní. No chytřejší. Chytřejší. Protože jsi takový jako zamyšlenější. Jo, zamyšlený. No, jinak jsi takový rozjařený nic, jako, ale takhle je to... A prosím tě, z čeho máš depresi? Buď to je to ta andropauza, to mají muži v přechodu, to už no, to máš... To máte u vás ve vsi, nebo co, ale... ne u vás. Ty buď to už seš po ní. Jo, že už jsem přešel jako. Ty už jsi po andropauze, ty jsi v klidu. A já jsem v ní, rozumíš? Jo. A to nemáš chuť k životu, ženy tě nebaví, tak baví to jsem tě nezažil ženy? Ještě, ne, to jsem tak nezažil. Ty jsi před andropauzou ještě, no. Ale já si možná vyhnu, to se nejde vyhnout. Ne, to se nejde vyhnout. Ne. To je prostě zákon jako přírody, ženy mají jméno, my máme andro. Jo, rozumíš? A ty si podle mě už dávno andropauzu máš za sebou. Je možný, že já jsem ve fázi, že nevím, že byla andropauza vůbec. Víš? Jo. No, že no. Už je to tak dávno, že už o tom ani nevím, ale jako všechny ty chutě, co jsi vyjmenoval, to je jediné, co mi zůstalo. Jako k ženám? Taky no. Tak to ti závidím. Mě to pomalinku opouští. A co ti to nahrazuje? No, je to blbý říct zase před národem vysavač. Ale já Bobe, jsem magor, no. Ten vysavač, to byla legrace před 15 lety. Dneska už to začíná být vážný. Víš, co dělám? Stojím u vysavače, ráno vstanu, cvičím a pak si stoupnu k vysavači, mám s ním dialog a prosím sebe, abych nešel luxovat, jestli to vydržím. Teď jedna věc. Bereš si ho i do postele? Ne, do postele ne, ale... Tak to seš ještě jako na tom dobře. Ale mám s ním dialog... A odvaha je v tom, když vydržím 2 dny, na něj nešáhnout a nevyluxovat. A ty, když neluxuješ, tak ten čas, co máš na luxování, protože to je rituál, co děláš? Mám depresi. Jo. A tak utírám prach. Aspoň. A teď mám novej vynález, protože jak máme tu koronu, tak prodávají ty spreje dezinfekční. No. A já jsem sehnal na chirurgické nástroje. Aha. To je vynikající věc. A tím ospreju úplně všechno. Teď u mě byli nějaký řemeslníci něco měnit s vodou a že si dají kafe. Tak jsem jim postavil ty hrníčky a postříkal jsem to tím proti... No... A máš je tam do teďka, ty řemeslníky. Oni se ptali, co to máte, pane Klepa. Říkám, chlapi, je koronavir, chcete kafe, tak vydezinfikuju jako chirurgický nástroje. No, takže to takhle dělám. No, ale ty jsi... Ale je to drahý. Ale já se furt testuju. Já se tady taky musím testovat. Já jsem taky k vám musel jít na testy, ale já se testuju sám. Jo. Jako dobrovolně. A takhle, testuješ se jenom na koronář nebo na víc věcí? No, byl jsem i u psychiatra. A on říká, pane Klepl, jak se vám dal ty prášky proti těm depresím, tak berte rovnou 3. Beru 3. A myslím si, že to není spojený s psychikou, je to spojený s tím, no já ti to říkám vážně, je to s tou andropauzou. Prostě jsem v přechodu jako muž, ztrácím smysl života, nebaví mě nic. Máš tam nějaký datum, kdy začal ten přechod? Začal mým protialkoholickým léčením. Jo, to tomu předcházelo. Před těma 3 rokama. Tam z tebe vymlátili všechno. Ano, tam to vymlátili a od té doby... Ještě, že mám teda partnerku Janu, ta mi furt zůstala. To jsem se bál zeptat, protože jsem tu si mám, říkal. Ale teď v rámci koronaviru žijeme jakoby v odděleně. Ano, to hodně dvojic takhle, no. Mně to někdy nevadí ani.
Víš, že jsem úplně dostal se... Myslíš, že ona se na tohle nebude dívat? Bude se na to dívat a ví to taky dobře, že je radši, když je taky sama. Taky jo. Protože by ze mě šla na nervy. Ona je pak ze mě hodně nervózní. Aha. A takhle Jana je v klidu a dneska jsme se třeba viděli. Jo. A právě říkala, hlavně tam nenažvaň zase nějaký nesmysl, jo, prosím tě. Mě pak se v práci smějou, ona dělá daně, víte. Jo, a... když tak řekni adresu, kde to dělá ještě. A... Takže... příjmení a adresu řekni, ať má klid, ale druhá věc je, tak tobě to vyhovuje, proto to tak je, že ty chceš být sám, protože ty potřebuješ luxovat, desinfikovat, ty seš tenhle čistotnej. Jak si patologicky? Já dělám tuhle věc ráno, pak se domlouvám s tím vysavačem, že nebudu, pak dělám, pak dezinfikuju. Pak dělám to, myslíš to luxování? Ano. Jo. Pak si uvařím, já si vařím. Já pozor, ne. Já, no to neumíš, ke mně si chodil na večeře a na obědy. Ke mně kdysi jezdil, ke mně se jezdil. Asi dvakrát mě dal nažrat, no. Dvakrát. Co dvakrát, třikrát, aspoň ne. 10krát. Ale je pravda, Bob velmi dobře vaří. No, jezdili ke mně na večeře a tohleto a to si dělám doteďka, si vařím a pak odpoledne si pustím přímý přenos Marsu, to já sleduju, jo, co se děje na Marsu, ano. Ten Perfervent. Nech to na Indii, no. A tam znám každý šuter. Jo, bude to okruh asi 10 metrů zatím. Pak si hodím londýnský autobusy, přímý přenos. Přidáváš, jo, ty kamery. Jedu, 11. jedu, projedu Londýn a pak si přejdu na... Ono se ti to hodně zhoršilo, no. A pak si přejdu na tu oportunistickou televizi ruskou Navalny. Navalny, jo. Tam se hrozně namíchnu. Mhm. Jsem velký odbojář proti putinovskej. Ano. A pak si pustím českou televizi, sklidním se a jdu spát. Moje maminka říká, tak víš, že rád mluvím o mamince, protože moje maminka říká, bohouši, prosím tě, za Stalina to bylo daleko horší. A to má pravdu. Takže to já si musím vždycky uvědomit. No to má pravdu. Že za Stalina odvážili na kladáky, děti zůstávali sirotky. Co vy tady brečíte? Prosím to má tě, nějaké koruny. Koruny sem, koruny tam. Co děláte? Už je očkovaná. Jo. Ale tím americkým. No. Sputnikem půjdu prý já, že to mám jo. Geneticky. Že... Sputnik to vypadá, že to bude poslední očkování, který člověk dostane. To já bych šel s Milošem Zemanem. A teď si koukal? Teď si koukal, že Putin bude očkovaný, nechtějí říct čím, a nechce, aby to bylo v televizi. Protože asi prcek vomdlí. Já teda, je to zábavný pořad, já o Putinovi nechci mluvit, ale ne. O toho Navalnýho mám tolik, že já o něm nemůžu teď mluvit vůbec. Jo. O Puťkovi to nejde. No dobře, a pak máš ty kočky pořád, nebo co? Mám kočky a teď ke mně chodí všichni kocouři, protože zjistil, že Klepl změknul, takže krmím... Oni prej tak, když má někdo andropauzu, tak se u něj kocouři scházejí, no. No, sypu jim do misky, venku, vevnitř a dovnitř teda nechoděj, to chodí jenom jedna. To je Dašiky Lavičky, Lavička se jmenuje, to mám od svého syna Tomáše, tak ta tam u mě bydlí a kocouři chodí za ní, ale chodí jenom do předsí. A ona je nějaká pěkná? Je, ale starší už. Starší taky. Už je to taková důchodkyně a kocouři jsou taky kulhající a takový starci. Jo, jo. Takže oni jsou to spíš schůzky veteránů. Takový. Ano, schůzky veteránů a... A proto to mají u tebe rádi, jako ano. No. Já chápu, že když tam jsou ty kocouři, takže ten puch a takový ty značky, ale ty si postříkáš kliku, kterou pak odevřeš, no. Zavřeš a zase ji postříkáš, jako že jsi použil tou rukou, co jsi předtím desinfikoval. Protože jsem třeba hladil kocoura, který běhá po celý vesnici. Nezapomínej na to, přemýšlej. A... Ten kocour běhá, teď ho pohladí kdokoliv, no. Přijde ke mně, já ho pohladím a hned sprejuju. Tak promiň. Ale něco tam nehraje. Ty furt sprejuješ, no. Pak přijde úplně zakoronavirovaný kocour, který po vesnici pozbírá infekci, co kde je a ty, ahoj, mourku! No, to udělá. A pohladíš ho? Pohladím. A proč ho hladíš? No, protože jsem člověk, jako, že no, jako mírumilovnej mám vztah jako k zvířátku. No, tak ty ho pohladíš a hned začne karneval. No, já ho nedělám, zvířata nedělám. No. Zvířata nedělám, dělám sám jenom... sebe. Někdy udělám, když se nedívám sám na sebe, tak udělám takový, jako když se nedívám, udělám ty ruce, jakože to nikdo neviděl. Před sebou to udělám, nikdo to nevidí. Jo. Jo? Jenom ale... když moje děti přijdou ke mně na návštěvu s vnukem, tak říkají, more, my si říkáme more. Ano, ano. More,
ty jsi tady dezinfikoval? Já říkám, no. Malinko jsem to profouknul. Malinko jsem to, aby, když přijedete, abyste nic nechytli. Nechytli. No. A to jsem se chtěl zeptat, děti zatím nebo šetřeš toho vnoučka, že bys mu nastříkal do hlavičky, do vlásků, nebo tak to ne? To ne, to zatím ne, mám to zakázaný od jeho rodičů, že mám zakázaný. Ne, protože ono by mu to mohlo víc ublížit, než pomoct. Ale tak to, že pohladíš kočku a pak si hned desinfikuješ, je to zvláštní, protože když toho kocoura nepohladíš, ušetříš hodně peněz. No dobře, ale to ti nedá jako... No ty potřebuješ nějaký citový zážitek. Citový zážitek, inženýrku mám... jsou na pryč, tak nemůžu hladit. Prosím, i když taky mám problém, že když se vidíme, tak ona řekne třeba Jana, to mi nedáš ani pusu? A já říkám... jako... tak ty už jsi za čárou. Tak říkám, Jani, no dobře, tak jo, no takovou jako... to už jsi za čárou. No, jsem za čárou. Tak já to měl vždycky tak. Ty už jsi sám s infekcí vlastně, která není, protože ty jsi ji vymlátil. Já myslím, že v okruhu tvýho domku takový 2 kilometry nehrozí žádný bacil. No uvidíme. Uvidíme, jestli na jaře tam obrazejí stromy vůbec. To je přesně, to je pravda. Protože je možný, že jsi tam vytvořil úplně novou jako biosféru. Jediný, co jsem udělal dneska, že jsem, abych nechodil furt v teplákách, tak jsem si přinesl kvádro, který jsem si nechal ušít. No krásně. Podívej, no. Krásně. Mám tady i tu. Jo, i jo, iniciály. Humil Klepler. No. To je kvůli dražbě, ten, jo? No ne, to šil, ten Krejčí to šil pro kardinála Duku. Tohleto, a já jsem to viděl, byl jsem, abych mě udělal kvádro a říkám, já chci jako Duka. No, ukaž to, oni to lidi neviděli. Jako Duka. Já chci jako Duka. A trošku si zavrávoral, jako. Ne, že jsem chtěl mít takový jako drahej ten... Podívejte, tak... jaký mám pěkný šaté. No ne, to ty nemáš, že když se zvedneš, že se ti trošku zatočí hlava. Ne, to nemám. Když se točí hlava, když udělám hvězdu třeba, nebo něco. Čeče, ty jsi nějaký, ale úplně jako mimo, protože mně se zatočí hlava. No, no tak nevstávej. No dobře, tak já jsem chtěl předvíst lidem, jaký... jsem na to hrdej hrozně. Ne, tak to je krásný, takhle pěkný šaty. No, to tebe někdo oblíká, mě taky oblíká. Oblíká bandy, no. Já vím, že tě... Ale oni mají teď všichni trable, hele, protože šaty se neprodávají. No, to je právě. Nikam. Teď se prodávají tepláky a legíny. No. To ty doma nosíš, tepláky? Teď jsem se to naučil. Jo. Teď asi dva měsíce, no, našel jsem tepláky po synovi, já tepláky nenosil, aha, tak jsem je našel, vydezinfikoval a teď je nosím a chodím i po vesnici, tam, kde bydlím, chodím v teplákách. A tak, když jdeš vydezinfikovaný do vsi, tak lidi asi jsou doma všichni, ne? Jsou doma, protože tu hospodu máme zavřenou, jenom se ptají. A oni taky cítějí, že už jdeš, tak jdou domů. A vždycky jenom říkají, Bobe, co děláš? No. Nemáš práci, viď? Ty nic nemáš, viď? My pracujeme. A já říkám, no, tak já jsem chtěl pracovat v tom Tesku tenkrát, nebo v tom... A oni mi řekli, že to je asi skrytá kamera, že to bude legrace. Jo, že to je nějaký pořad. A jo, si myslí, že Klepl dělá nějakou legraci. A pak řekli, pane Klepl, tyhle místa jsou všechny obsazeny. Není v skladu a tohle. Pro žádnýho Klepla to není vůbec. Tam ani pro vás není místo. Tak to jsem tenkrát myslel, že bych byl jako před národem takový, jako že bych, a dokonce bych, že bych si vydělal i pár tisícovek, abych měl... Na tu dezinfekci, no. Na tu dezinfekci. To je teda ale velký ten, to se žere strašně moc peněz. Ještě malé víde. Na to, tak... že netočím nic. No ne, tak to je jednoduchý. Já tady jako na téhle návštěvě, jak jsem teď, tak ten malinký honorář, co dostanu, to je můj první honorář po 3/4 roce. A za to nekoupím ani těch 10 sterilních... No tak podívej, řekněme si upřímně, ty spotřebuješ zhruba 27 tisíc měsíčně za desinfekci. No. Ještě si mám našetříno. No a nebo k psychoušovi třeba tě z toho dostane. To já k němu chodím, ale on teď říkal, že až to skončí ta celá korona, no, tak pak se, udělá, se pak dáte dáme do pořádku. Do pořádku, ale že tohle vůbec nikomu nevadí v podstatě. Že ať si to dělám, jestli mi to dělá dobře, tak si to dělejte, pane Klepl, vám to neuškodí. Jo. A jestli v okolí trpí, no tak... Já jenom bych to nedělal, nebo jestli bych mohl něco doporučit, nedělal bych si to v ložnici, tam co spíš. Tam já to dělám nejvíc. Tam. Takže tam se nadejcháváš, proto ty seš malinko jako rozjetej pak už. Protože... Tam celou tu postel vojedu tím, ale ne tím drahým,
To mám už levnější. Máš nějaký levnější, takový pelešák. Jako. Pelešák na nábytek. A tím to projedu všechny ty cejchy a tohle. Je to jemně vlhký. Odevřu okno. Máš těžkou tu andropauzu. Odevřu okno. A pak se převlíknu do pyžama, lehnu. Do toho. Do toho. Cejtím ten odev. A hned usneš, ne? Neusnu vůbec. Vůbec? Já mám se spaním problémy, takže... Čili ty ležíš v té desinfekci a nic. A říkám si, nemůže to na mě skočit. Jsem v pohodě. Takhle, nemůže na tebe skočit vůbec nic. Nic, ano. Takhle to přitom je. Na to postel tak úplně není. Ano. To je zvláštní, co za laboratoř si z toho udělal. Každý jsme nějaký. Tak no, já jsem si... Ty seš v andropauze. Jsem v andropauze, ale až budu po ní, tak budu taky zase veselej, to bez jo. dezinfekcí. A pak už je jediný problém, abys věděl, že si klepl, ale jinak dobrý. To je pravda. Budeme se těšit. Dobře. Bohumil Klepl! Thank you.